Vomeky tě održel mě? Nějakej. Aha, jak tě chtěl držet, no mi to nestihne na čas. Ne, to si děláš ovce. Já taky malé jsem teď spadnul. Ne, já jsem spadl dolů, dáreček spadnul. Když padáš asi víc dolů, nebo něco takového. Asi. Nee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 e
tentokrát. Čego, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát ze hry Fall Guy, což je jedna hra, kterou jste nám doporučovali v komentářích. A je to v podstatě takový sestřih ze streamu, jenom toho zajímavého, respektive té hry jako takový, abyste nečekali u načítání a podobně. A myslím si, že je to docela zábavný, myslím si, že nás to hodně bavilo. A moc vám děkujeme za to doporučení, určitě budeme rádi za jakýkoliv odběr, za like a tak dále. Jdeme na to, budu zdržovat. Ovládání. Vlastně a myši potáčíš, jasně. No, to je hodně citlivý. Já nechci dovolu. Minutku zbytno do letu, ne? Jo, ono je lepší než jeho na tu myš. Jsem zjistil. Skoro jo, no, asi. Ono je to hodně citlivý, ta myš. Ne! Má na pákové ty dveře. Dobře, někdo běží. Já jsem úplně vzadu. Tak pojď, pojď. Já jsem jako docela relativně vepředu. Ne, taky malé jsem teď spadnul. Ne, já jsem spadl dolů. Dáreček spadnul. Kruci, tak, no. Už jsem zpátky. Ty okay. Vole. Já jsem první, ty vole. Nevím, co hodně kam mám teda. A shiftem ne? Dávám ruce před sebe, ale nevím, k čemu je to dobrý. Asi, aby jsi se chytil? Okay. To není spát. Dobrý, kluci. A jak poznám, kam mám běžet? Běž rovně za nosem. Prostě se... po druhý mal... Malém po druhý spadnul. Já jsem v cíle. Ne, Karlík vyhrál. Jako fakt. To víš. Dobrá tak práce, vidí, Kájo. Tak to tu smaždí po večerech, že jo? Jasně. Je, tady jsou nějaký jumpy. Kuba je téměř u cíle. Jo, yes, cíle. Budu. Pojď. O, dobrý. Kvalifikovaný, akorát nevím, kolik nás měl doběhnout teda. 20. Teď koukám na Kubiška, ten je nějaký zmatený, ten běhá jsem tam. Kubíšek rád lítá dolů asi. Co soused? Kam skočit? Prostě ne, dál, ne? Ne, to je dalšího kola, ne? Další kolo, tak. To je pičo, jestli to zabil dveře, otevřou. Přesku. Jo, počkej, já nejsem cíle. Ne! A dal jsem shift a nechytil jsem se, k čemu ten shift je? Nevím. K ničemu. Jsem v cíli. Ale zpomalím, když dám ten shift. Jo, dveře. Zpomalý. Dobrý. Pojď. Hele, je teprve 10 lidí v cíli, tak to dáš. Počkej, my nehrajeme sami, aha? Ne, nehrajeme. Vůbec nehrajeme sami. Tak to by... Ne! Tak to by mohli hrát s náma, ne? Jasně, no já nevím. Ta partie je jen pro 4 asi, čověče. No ale tak podle mě musíš udělat určitě nějaký server nebo něco takového. Nevím, možná. Jestli nám někdo poradí, tak to klidně uděláme. Co? Mohl by někdo. No. A Kubíšek, že byl v cíli. No mi to nestihne na čas. Ne, to si děláš kovce. Kovce. 12, jo, z 20. To bylo jednodušší. Jo, kontrolem se skáče takhle jako šipka. Pojď. Jo, krucinál, au. A to je dobrý, když to tak. Jo, hele. Oh, shit. Když to trefíš dobře. Tak tě to pomůže. Tak tě to pomůže a když to trefíš blbě, tak tě to vrátí na start. Oh. Jo.
Co je tady to za gumový věci? Au, au, au. To bolí s těma kladívkama. Jau, jau. Kladívko nechci, nechci kladívko. Hej, on mě normálně chytil. Ty vole, pojď, pojď. On mě chytil a držel mě. Nějakej. Aha, jak tě, jak tě udržel? Já nevím, normálně mě na fera čapru. Hele, já jsem asi druhý kluci za tím. Hele, já byl v cíle. Pojď. To je grab. Grab je chytit, držet. No, tak to je fakt nějaký udržení se něčeho. Shiftu. A ještě můžeš... Jo, a ještě můžeš kontrolem... dělat jako dive, nevím, jako, víš co myslím, když padáš asi víc dolů nebo něco takového. Ne. Jsou se ne? Pojď. Jo, už jdu. Hop. Hop. A dá se to hrát na gamepadu, wow. To asi radši zkoušet nebudu. Ale soudce jde zase. Ty krát. Já si ještě počkal. To co podíval se. Ty jsi a nejsem. Kouká lidí. Ne. Říkám to dobře. To já udělám kontrolu streamu zatím. Řeknu. Jasně. Musí vás. Kruci. Souseda. Kde je vidět čas nějaký? Proč si tam proč tam skáčeš? Počkej si tam. Že se ne, netrpělivej. No. A vůbec nekouká, že po tobě něco jde nebo nejde. Ne. Hezky, hezky. Skoč, no, dobrý. Aha. Tak soused nám právě vypad. Prostě bad. 9 nás zůstává. Kubo, co tady máme dělat? Prostě skákat z kostičky na kostičku? Přesně tak, jak jsem to neudělal. No, já už jsem taky spadnul, takže... Aha, takže my jsme skončili. Musíš prostě asi vydržet, co někde tam neskákat. Ty takhle, ono můžeš stát i na místě. Prostě jenom skáčeš na ty, který... Yeah. Oh shit. Už to chápu. Tady se ty vrátí? Kde ty se vrátili? A tady Ferrer asi spadne do vody. Yep. El Gardy, to vypadá jak asasin. Ty hraje na asasina. To dáme. Kora, aha. Bo, nic lehčího to nebylo. Já to nevybírám. A ty jsi spadnul do fondy. No, si můžeš spodem. No, jdu tam, kde je to, ať jsem nahoru spadnul. Jo, kontrolem je dive. Ty vole, to... Nevím, čím to je dobrý teda to dive. Nevím, ty žáby jsou nasírací trošku. Nejsou, já je v obě. Au. To mě nevyšlo. Mě to tady pinká tam zpátky. Au. Já jsem ještě níž. Já jsem propadl o další patro. Okej. Okay. Ne. Já tady jsme nějaký... Klidu, hele, nejsi sám. Já je nasraný nožec. Tak to seš tam, to jsem obejdu. Já jsem za váma, kluci, pojďte. To bugá. Ne, nosor je vedle, netrefí. Já jsem v síli, hustý. Ne, spadnu. To bugány. Tady nějaká. Vůbec nevidím. Aj! Já ti řeknu. Ale pinkl mi to na tobogán. Já už vím, k čemu je to dive. To vyzkoušel. Cíl. Ne. Já jsem zase a nemůžu píčku. Tady vylézt tím větrákem, nejde mi to nějak. Musíš no? Skočit tam, no. No. Vždyť se tam dobře. Bogán? No. A tady bacha, když se nejde dostaneš přes držku. To je na to, tak ono ti to tam vyrazí do toho. Jo, středem tady taky, aha. A ten střed ti právě vyrazí do toho cíle, no.
Jak to myslíš? Že musíš skočit rovně uprostřed. Už jsem to pochopil, Karla. Ten list. Tak co? Já tam ještě někdo od nás? Já to tam vystřelilo, jinak bych to nevěděl. Tady frér se asi modlí. Mythic Gem. Nemá nikdo jiný problém s nosorožcema. Dobrý, ale to 50% jako nic moc teda. Čego? Čego? Pau. Jo, je to tu sam. Má, není to tu sam. Není, ne? Ne, já už... Já spadnu na začátku. Já jsem spadl už taky. Dobrý. Jdu. Já běžím furt. Tak ty jsi oranžový, Kajo, teda. Jaj. Tak to jsi za mnou. Jsi ten růžový přede mnou. Jo, teď jsem spad. Už ne. Už jsi dole. Otevři, otevři ty dveře, dělej. Tak, děkuju. Ale vás jako hodně, jste hodně přede mnou, teda musím říct. To je snad větší čičeráda než ten golf, ty jo. Golf je jednodušší. No a k čemu je to chycení se? Na to už jste přišli? Ne. Můžu se zdržet jakoby proti hrát. Pať mě jeden chytil tam. Jakože se tebe chytil, jo? Pojď sem, Kubo, pojď sem. Nejdu. Oh shit. Já jsem radši spát. Já jsem cíle. Pěkný, pěkný Kája. Hodně pěkný. Já budu třetí. Dáreček tady. Ano, dáreček, prosím. Ne, tak vám se dá přeskočit, dobře? Ne. A nechá spadnout. No tak se dá dobře spadnout, no a tam se nedoběhnu teď. To podle mě nestihnu. Jo, vlastně přepínám hráče. No QE. Jo, už jsem to zapnul. Skákej jenom z celou kruhu na kruh. To je rychlejší. Já jsem asi tam jako neměl jinou možnost moc. Tak pojď. To dám, to dám. Hele, dáreček. Hele, dáreček, tady. Nazdár. Tak jestli na streamu někdo, kdo by si s námi chtěl zahrát, tak můžeme dát klidně golf. A nebo crab game, mám ještě připravený, tak jak je v popisu streamu. Co je na to? Oh. To fréra to trefí ze zadu? Netrefí. Ho, my jsme všichni v cíli, ne už? To bych nějaký náročnější. Příště. Tak, čau. To tam to, jak jsme hráli tenkrát Kubo spolu, tak to bylo těžší. Taky mi přišlo. Tady je to takový jako hodně otevřený. Ale konec. No, dobrý čas. A ty fazolky, ty padou dolů. Cože, je tady se má něco házet. Já no, čím, čím hážu? Tak tím shiftem to chytneš. Shiftem, jo. No, tak to možná bude k tomu. Kde ty, nějak strkávám. Počkej. Ne, nesu. Jo, a ty můžeš někoho vzít a hodit ho do díry. Aha. Kde je dáreček? Kubo, sem. Hele, my ho takhle vemeš a hodíš do díry. Mě se to ještě nepovedlo někdo. Ne, dáreček neházit, ne. Kluci, Peťo, ty jsi mi hodil ty díry. No tak. A respawnej se znova nebo ne? Ne, to je konec, jo, to musíš přežít. To mě mrzí. Susedka, servus, Peťo, taky. Já propad dírou. Já taky. Čau, Jane, čau. Čau, čau. Zdraví vás. Magister Jan Andrea, Peťo. Na jaké to jako běžek vyhrál.
Jo, díky, protože díky. Mi schodil, víš, ale... Díky. Skoro chodil reportu. To je kamarád, viď? No, no, no. To není kamarád, to je pěkný asu. Kolik toho tady je? Kde půjče, to je dobrý. Ty vole, tak to je rychlý. Já jsem tady nahoře. Tady hodně nízká gravitace. A nechci spíš propadnout? Nechceš. Propadneš? Ne. Já už jsem na modrej. Shit, já jsem na fialovej teda. To bude asi nejhorší právě, že když budeš jakoby první dole, tak... Oh shit. Končí. Jo, asi jo, no. A dá se tu skákat docela vysoko, jo. Počkej. Dá, no. Ne, já jsem skočil pozdě. Podle mě musíš proskočit dolů. Nesmíš. Nesmíš, a proto je to eliminate. Takže tří by tam mohli spadnout. Tak to už mě to nebaví na ty modry. Už dochází polička. Taky. Jaký můžou dokázat polička jít si na modrej, vol. Ne, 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 ne. Já jsem propadl o tři dolů. Já jsem taky úplně na ty modry. Asi no, jeden hráč. Ne, ne, hej. Jo. Tak to bylo hodně těsný. To jsem zbál, že už nedal. No, já jsem se propadl jako první dolů, no. Takže ty nevěděl, jak to dá, no? Ne. Já šel automaticky dolů, no. Jo, naopak, teď rostou, máme čuje, 20 divák. Krása, zdravíme krása. Nové členy. Členy i nečleny. To je to samý, jo. To je podle mě celá hra, o to. Jo. No tak to ona chce, když to jdu rovnou dolů. To uděláme jako soused. Dobrý, tak modrá. Tak fér, mi tady sejmul a já jsem na fialový. Shit. Ne. To jsi ty? Sorry. Tak na fér byl koblížek, ne? Já jsem na oranžovej, to se mi nelíbí. Já jsem, ty jsi mi taky propadl. Ne, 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 on mě schodil do... Je a kontrole, můžete když tak letět ještě dále, jo? Je to tady nějaký frajer, ty vás chodil pod nohama. Tak pojďte, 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 pojďte. Tak, to jsem na modrý. Já jsem taky na modrý teda, upřímně, ale... Vůbec se mi tady nelíbí, protože tady u mě koblížek, který tady ničí všechno, co přes to projde. Tak dobrý, já už jsem nejlíbej. Napadej ty tam už. Yes. Yes. Máš důležitý. Ale teda. Tohle jsou jako nervy. Teď ti řeknu, tak to jsou co nervy. Tak to, co nic. Všichni přežili. Všichni. Já vždycky vyskočím a snažím se vyskočit co nejdýl předtím, než budu se znova. Kde jsem? Já se nevidím. Tamhle. Jo. Koblížko, já jdu před sebe, jo? Já tě musím dát, mám nezájem. Já už jsem na modrej. Na fialovej. Super. Čau, Kubíšku. Shit, a mě teď frér, to jsem dal před nosem. Já jsem se to pocám. Já jsem furt na žlutý ještě chvíli. Už ne. Ale teď jsem se propadl na fial. No rovnou. To víš, kvůli žádná není. Co jsem vybral. Ne. Máme pomoc. Ne, fialová, žlutá, ne. Vyskoč. Hele kluci, to jsme tady spolu, jo, tak bylo bacha. Kubíšku, sorry. Kdyby jde proti nám, to je nejhorší, jo. Není pravda. Modrá. To že není pravda, ty tady schazuješ furt kubu na zem. Mě se chtěla zatím jenom jednou. Ty jdeš prostě proti Kubovi. On je Peťa solista. Není, ne.
Ne. Ale zkusím do toho bobináče. Tak. Je to taková chudná. Už mi neodepsal ani Marťa. Hele, ha, nemáš kam skočit. To říkám, Peťa, je solista. Žlutý. Tak to není dobrý. Já už taky, tak už jsem na modrý. Ale zase vám to nic nebezbyde, tím si buďte jistý, vám to modrou tady pěkně procenzuruju. Tak máme zase ještě žlutou, viď? Jako já to mám ještě pokožitý. Hele, to jdeme jednoduše. Tady všem ostatním zničím. Maximálně to zničím i sobě, že jo? Myslím si, že dáreček nezničil žlutou. Pardon. Ale jako modrý... Ne, ne! Já jsem se eliminoval. Bohužel. Hele, kluci, skočím si pro pití a hned jsem tady asi. Jo, jo. Budeme ještě pokračovat v tomhle, nebo dáme něco jiného teda? No, uvidíme. Chcete, chcete, abychom dali něco jiného, nebo? Ne, ne. Dá se udělat v chatu anketa, nějakým způsobem? Asi jo, ale jak nevím.